nějaký takový ty tendence nebo učení, jako že některý lidi stahují věci z kolektivního vědomí nebo o tom takhle jako mluví, když by to někdo individuálně sám takhle vlastně jako používal, tak na to teda jako koukáš jako skepticky v úzovkách tady tom, že je tady na to taky takhle dotaz. Ano. Že nedělat to, nestahovat nic od někaď. Já nikomu nebudu nic zakazovat, ať si každý dělá, co chce, ale nedoporučuju to. Proč to stahovat z kolektivního vědomí, když ty máš nějakou kapacitu a už si spoustu věcí poznal a můžeš si to vlastně dát sám. A zároveň jsi tam v bezpečí, to je přesně ono, že to je vlastně z tvého božství, které to ví, když takhle se nahrneš ven do nějakého kolektivu někam, nikdy nevíš, co tě tam potká. Nemáš jistotu, že to je dobře. Je pravda, že v tom kolektivním vědomí je cítit určitý vliv, jakože je to kolektivní, jo? Že to není jenom vlastně jako moje a můžu tím být teda ovlivněn. Jo? Ať teda si myslím v dobrým, tak ale i v tom špatným. Tam prostě ti skočí, to ti skočí. No. To je jako, když si točíš tím kolem takovým tím. Taková ruská ruletka. No, trošku. Teď tady máme zrovna nějakou loterii trošku, že jo? Nechceš zrovna iPhone nebo nový bodky, co? Ne. To jsme unikátní v tomhle, mám takový pocit trošku. Ne. Já přišel jsem na to dobrý vtip, já si počkám, až se budou rozdávat byty, pak o tom budu uvažovat. Jo, takhle. Ale za iPhone ne, to jako. Nikdy nepatřilo. Dělají si sami problémy. Tím, že je hledají a vytvářejí tady tím, tak si to prostě do sebe dávají sami.